Ahoj, já jsem Hyplovac a zdravím vás u tohoto videa z silvestrovského speciálu. Já mám černo. A omlouvám se za to, že delší dobu nevycházely videa a proto jsem si pro vás nachystal silvestrovský speciál. Budu tady hrát Gangster Vegas a Minecraft. Ze začátku asi tak dal bych to 3/4 hodinky, takže asi tak 20 minut bych 20 minut bych dal Gangster Vegas a 20 minut bych dal Minecraft. A rovnou se pustíme do hry a jelikož je to speciál, tak jsem se rozhodl, že prosázím mých pěkně našetřených 500 000 v kasírnách. Možná jsem blázen trošku, protože bych si za to mohl koupit nějakou super zbraň nebo něco takového, ale já chci prosázet 500 000 v kasírnách a napadlo mě to prostě 30% dolů na tato auto, ale to bude stát podle mě diamanty. No 100%. Tady ta loď. Takže chybí mi akorát tak 50 000, abych měl 500 000. Takže já si tady vezmu tady to krásné Lamborghini, které tady jede před náma, nebo já nevím, jak se tady to jmenuje, prostě v tady té hře, ale mohli by to. A jinak je tady vánoční update. A v tom vánočním updateu to celý takhle podělali, protože já když si uberu, tak mě to dá, jak když prostě zničím auto, tak mě to dá tady ten repair, nebo když mám málo životů, tak mi to dá zase ten. A třeba jsem měl, já nevím, 4 tady ty prostě vesty, neprůstřelný. A ono, když do vás ti policajti střílí, tak, nebo někdo do vás prostě střílí, tak ono se vám to automaticky dá a je to úplně na prd. Takže z toho důvodu jsem přišel o mé 4 vesty a 12 balíčků těch zdravotnických. Že ono, když se odpojíte a připojíte, tak máte úplně plný životy. A nebo ne, OK. Tak nemám plný život. Jo, mám. Vlastně ono se vám to samo doplní a teďka bych měl mít teda těch 500 000. A pokud je nemám, tak nevím. Jo, mám 524 000 a já bych to prosázel na pokrovy, protože tam máte největší prostě, že můžete vyhrát. A já jsem dal tady to spin machine, tak já dám video pokr. Jelikož pokra umím, jako ne v reálu, samozřejmě v reálu ho nehraju. A hlavně ne o prachy, takže tady bych měl mít tady ty. Tak, vyhrál jsem 20 000, takže mám 534 000. A tady mám 2 Janky. Já vyzkouším, jestli vyhraju 4 miliony, tak budem utrácet. Ono, tady to Royal Flush je, když máte pořád stejné znaky. Třeba když mám tady to nalevo, ty srdce, takže to mám všude. Můžu tam mít třeba krále, já nevím, ESO, prostě něco, ale musím tam mít pořád stejný znak. A když tam mám ten stejný znak, tak pochopitelně vyhraju ty 4 miliony. Ale musím, jinak se to třeba u stovky, když vsadím, tak vyhraju 25 000 a je to největší šance, co můžete vyhrát. Takže to, když mám 500 000 a prosázím je, tak bych to mohla aspoň jako dostat. Jako trošku tak pochybuju. A já si tady dám ESO, protože ESO je lepší a nevyhrál jsem. Jako už máme 500 000 dolů. Samozřejmě, a tady bych dal tajty. Já budu, ježiš, 1 srdce a měl bych 4 miliony. Já když vyhraju 4 miliony, tak normálně si z toho asi podělám. Prostě 4 miliony jsou nejlepší věc, kterou v tomhle můžete vyhrát. Já jsem to ještě nevyhrál, já jsem vyhrál akorát 500 000 a
Nebo 1 250 jsem vyhrál, když jsem to hrál. Předtím samozřejmě na starém účtu, ale to jsem hrál pokra skoro furt. To jsem si jenom prodal nějaký auto a hnedka jsem pařil pokra znova. Tady mám velikou šanci na to dostat, že tady mám 3 černý a 2 černý. Já jsem si mohl dát 2 osmičky, protože takhle to vůbec nedostanu. Ale já chci vyhrát dneska. Je mým účelem v Gangster Vegas vyhrát 4 miliony a potom je v dalším díle utratit. Srdce dávat nebudu, já dám mu takhle krále, ať aspoň nějaký peníze vyhraju, ale žádný jsem nevyhrál, takže to je úplně... No to je jedno. Já potřebuju money. Money. Já jsem měl dát toho Jacka. Teďka mi to vůbec nejde. Jo, a jinak mám 2 balíčky na otevření, takže ty si dneska taky otevřeme. Yes, mám 2 páry. Hej, já chci prostě těch 4 miliony. 4 miliony, kdybych vyhrál, tak normálně končím. Mně se to tady jednou zobrazilo. Nekecám. Jako reálně se mi to tady zobrazilo a já jsem to nevzal. Mně se to zobrazilo jako v té první lajně, když si to dáte tady to deal. A ono teďka jako nemám moc. 7, 8, 6. 5, 4 bych potřeboval. 5, 4 a měl bych řadu. Ale musel bych to mít tady po sobě, takže to je na prd. A teďka tady nemám co vyhrát. Tak já dám tady ty Janka a krále a nic. Ježíš, potřeboval bych 10 a měl bych straight flash 500 000. Hej, už máme jenom 444 000. Ne, tady to riskovat nebudu, takže já jdu dál, takhle. Tak aspoň 10 000, no. Tak se nám to nějak vyplatilo. Máme 444 a no, tady nemám co dávat. 7, 8, 9. Ne, já dám 2 sedmičky, tak. Protože to bych nedostal. To bych musel dát ještě 7, 8, 9, 10. Takže 6. Ještě bych musel dát. Takže tady máme. Já si tady budu proklikávat, protože nerad bych, aby se mi zrušilo celý tady to nahrávání a já zkusím štěstí. Protože stejně by mi to nevyšlo, takže to je jedno. Aha, já jsem, no. Ach jo. Když máte 4 takhle, 1, 2, 3, no to je jedno, to si vsadím. Co mi tady? Aha, tak teďka jsem tak trošku prozradil další herní ochutnávku. Ne, jedna. Ach jo. To se jinak nebylo moc těsně a tady si dám 2 krále. No stejně aspoň vyhraju Jackzor better. Nevím, jak se to čte, prostě totální blbost, ale král. Takhle. Tady to bude spíš pokecový stream, nebo stream speciál. A 3 devítky mám, takže vyhraju minimálně 30 000. To je dobrý. Jestli vyhraju těch 4 miliony, tak vám to napíšu jenom, že jsem je vyhrál a nedám vám tam kdy. Počkej. 5, 6, 7, 8, 9. Takže já dám 2 desítky. Tak 2 desítky mi nevyšly, což je jedno. Ach jo. Mě to jako baví jenom tak sázet a já si jdu asi otevřít ty balíčky. Ne, já jsem dal play, ach jo. A já si jdu otevřít balíček v shopu.
What? Quick Temper Pack. Oni přidali nějaký balíčky v tady tom. Jinak, mám jeden takovejhle, což je úplně super. Ten si otevřem hnedka. Jo. Yes. Dobře. To si dám na sebe. Easy. Pak tady mám tady ten, takovejhle. Fotbal granit. OK, mám granát fotbalový. Beru. A tady už z těch balíčků nemám nic. No, to je jedno. Tady mám, tady ten, open. Dostal jsem pistol. OK. A tady bych měl mít ještě, nemám. A počkej, co jsem dostal, ne. Free stuff, aha, to je přes internet. Tak já si zapnu internet. Tak. Wi-Fi. Tak. Čekám si, než se mi to načte. Tak, až se mi to načte, tak to bude super. Ach jo, dělej. Jo, už to mám, dobrý. Easy. Co jsem měl dostat? Today, day 22, 7 diamantů. Tak, internet si znova vypnu. Tak, mám ho vypnutý. Tak samozřejmě. What? Omlouvám se za střih, udělalo se mi to tak trošku samo. Nebo ne samo, vlastně já jsem to udělala, ale... Dal jsem si takový tento nons, prostě nevím co, a já jsem si nevzal zase ty lékárničky, takže, ale to vypadá dobře, tady to. No, a chci takhle 5 hvězdiček. Takže teďka si musím akorát dát tady ten armor a musím si koupit tu lékárničku, kterou jsem si teďka nekoupil, takže já musím takhle. Ale jinak oni přidali, že si to můžete dokoupit všechno. Že třeba když máte, já nevím, zbraně, tak si můžete koupit buď 1 anebo 10 třeba. A já chci takhle, jinak mám, aha, to už asi víte, ale Karls, já to mám? Ne, nemám. Já chci 3 hvězdičky minimálně, ale to by se hodilo nějaký tank. No tak 3 hvězdičky, já potřebuji nějaký tank. Lidi, ukradnu tank. Jedu pro tank. Akorát, jo, já potřebuji letadlo nebo nějaký dobrý auto, který má uteču policajtům. Ale já potřebuji motorku, takže takhle. Ať se mi nevypne nahrávání, to bych byl velmi nerad. Teďka akorát potřebuju tady přes ten most, takhle. Potřebuju, tak, už mám dole policajty a tady je motorka. Tak. Motorka, super, vezmu si ju. Vypadá nahoru dobře, tady ten oblek. A přidává mi speed ve vodě a nevím co. Já potřebuji pak hlavně ztratit těch 5 hvězdiček v tom a ujet jim s tím tankem a pak mám normálně vyhráno. Nevím, jestli jsem neměl jet na druhou stranu, ale to je jedno, úplně. A tady je ta dobrá motorka. Ne, není. Není. Dobrý. Já jedu dál. Ne, neskej se. Jo, dobrý, akorát se přehodil den. Tak jdem dál. Jinak, co jste dostali k Vánocům? Můžete mi napsat do komentářů nějaký váš nejlepší dárek. A jinak taková... No, teďka se mi to dalo třeba samo. Tady ta lékárnička. Ono, když si nějak hodně uberete, ono vám se to doplní. A série s kámošem bude jako odměna za tento rok
a bude to jako dárek do roku 2017 a chceme spolu rozjet sérii a pravidelný režim nahrávání. A mám to vymyšlený tak, že Minecraft jako Pocket Edition, který natáčím, tak by vycházel v pondělí a Gangster Vegas by vycházelo ve středu. Ve středu. S kámošem, nebo vlastně nebudu vám říkat, jak se jmenuje, prostě bude mít taky jméno. Nebojte. Série s ním bude čtvrtek, myslím, bude vycházet, nebo pátek. Čtvrtek nebo pátek, nevím. Nejspíš čtvrtek. Herní ochutnávky by měly, jako tak tuším, by měly vycházet v neděli. A to je zatím všechno, co mám rozjetýho, ale teďka samozřejmě herní ochutnávky nevyjdou a bude to až další týden. Možná ani Minecraft nevyjde, ale jo, vyjde. Vyjde Minecraft a nevím, jestli to budu dávat ten pravidelný režim, ale možná bych dal ochutnávky dvakrát. Vlastně jednou za 2 týdny, protože já to moc nestíhám. Ne, Dobrý, nemám hvězdičku, nemám 5 hvězdiček, dobrý, už jsem se lek. Já se potřebuji otočit a rozjet tam úplně nehoráznou rychlostí, ale když tam vědu nehoráznou rychlostí, tak oni tam budou ještě dřív, takže jedem, pojď. Jestli mi to vyjde, tak normálně nevím. Ono, tady ten glitch, vlastně, nebo není to glitch, ale prostě tady se dá schovat nahoře. Nebo nahoře vlastně tady. A musíte už hnedka jít tady doprava. Dělej. Aby oni nešli na ty schody, které tam jsou. A pak jim se dá krásně utíct. Když oni nepůjdou na ty schody, tak vy jim krásně nejdou na ty schody. Nejdou. Zatím ne. A seklo se mi to. Ne! Hlavně, ať mě to nekýkne. Prosím, ať se to odbagne. Prosím. Jo, yes. Odbaglo se to. Odbaglo. Dělej. Pohni! Já potřebuji tady ten glitch udělat. Jo. Prosím. Hej, prosím. Plus. Yes. Dobře. Dobrý. Tak Gangster Vegas bude možná... What? Co tady dělá helikoptéra? Wood? Jak tu tank? S tím dostanu 5 hvězdiček a odjíždím. A končíme a dáme Minecraft. Za 2 minuty to určitě nedám, takže speciál se trošku prodlouží. Ale to nevá, protože je to speciál. A speciál bez potíží není. Nebo vlastně speciál bez potíží by měl být, ale není. Jako samozřejmě u mě je všechno s potížema. A já si chci takhle proklikávat tady to, aby ani mi to nezmizí. A já to možná dám na 2 části, že až budu mít Gangster Vegas, tak to vypnu. Ale já tady tu buchtu nechci. Nebo buchtu. Já jsem tomu řekl buchta. A teďka máme celý tady ten airfield pro sebe. Ale já chci najít tady nějaký volný tank. Hlavně, ať nikoho tady nesrazím. Ne, nestřílej. Hej, on už málem střílel normálně a on odlítá. What? Proč odlítá? Kámo. Oni tady mají nějaký zásah? Já nemám žádný tank. Tady není žádný tank.
Jo, tank, yes. Potřebuju tank. Tank je ta nejlepší věc. Prostě best věc ever. Prostě tank. Každý chce tank. Já si to ještě tady takhle. Jackalope. Já je nechci vůbec naštvat, ale vím, že když tady... No jasně, jasně. Jeď. Hlavně ujeď. Tady se dá ujet jim. To vím. To vím. Yes. Hlavně ujet daleko. Ne. No tak oni na mě přišli, že jo? No a jasně. Jasně. A jde tady po mně nějaký srabácký autíčko. Co má kulomety. Jasně. Jdi po mně, že jo? Proč ne? Ale mám tank. A mám 5 hvězdiček. Dobře. Sundal jsem je. Já jim potřebuju ujet. Ha! Já jsem je objel. Dobrý? No tady na mě stopro někde budou čekat, ale já jim chci ujet. Já chci mít tank jenom pro sebe. Lidi, já jim ujedu. Zůstaň tady. Yes! Ne! Oni na mě přišli znova. Já jsem si to myslel, že na mě přijdou. Ale já jim potřebuju ujet. Já půjdu asi na letiště nebo někam. Potřebuju někam se schovat. Prostě. Úplně někam dopryč. Potřebuju bum. 22 minut máme za sebou. Tak, jinak tady ten glitch si můžete vyzkoušet. Je plně funkční a Kejmou, co děláš? Tam je pan vrtulník a on se otáčel a já jsem po něm chtěl vystřelit raketou, jenomže to nešlo. Ale náhodou tank je úplně super věc. Protože můžete vzít takhle tank a vystřelit po tady tom týpkovi. A samozřejmě, když to nejde, tak jim můžete ujet a máte vyhráno. Ale když... Ne, já jsem vystřelil takhle do zatáčky a to vás otočí. Nikdy nestřílejte do zatáčky. Nikdy. To je ta nejhorší věc, co můžete udělat. Střelit do zatáčky. Prostě zatáčka forever. Zatáčka vždycky přežije, ale jenom vy umřete. Já ji chci rozdrtit tady tu limuzínu. Umři. Umři, limuzíno. Jo, je po ní. Po mně někdo střílí? Jako really? Já jsem tank. Po mně nemá nikdo střílet. Hoši, já jsem tank. Pochop. Já jsem tank. Tank. No, hoši tady od policajtů to asi nepochopijou. Protože já jsem tank. Já jsem prostě nejlepší věc. Střel. Nechce jet? Proč má tu hlavinu nahoře? No, your problem. Jo, já se budu takhle zrychlovat. Tank. It's a prank. Jenom jak odletěli prostě.
Tady to je hromadná mašina, já už budu mít víc než 1000 kilů. Každý se ode mě takhle jenom odrazí. Tak Gangsterovi Class dáme asi tak 30 minut. Sice jsme neprosázeli 500 tisíc, ale myslím si, že tady to s tím tankem je asi víc záživnější, než kdybychom tady sázeli. Jak tu tady drift, Tokyo Drift. No tak hoši, co děláte? Teď já jsem tank. No ale asi moc nevydrží. Dělej. Oh! Já jsem tank. I have a tank. I have a apple. Apple tank. Ne, jako samozřejmě Apple tank by chtěl každý, ale někdo jim chce ujet, někdo chce Apple tank, ale já chci jim ujet a taky chci Apple tank. A oni po mně střílí, jo, takže já si tady překliknu takhle toto. Jdu doleva. Už se jim zase ztrácím. Nejlepší schovka prostě před poldama, ale když máte tak 2 hvězdičky samozřejmě. Ne, když po vás jde helikoptéra, tady 3 tanky, 2 tady ty vojenský vozidla, pak tady ta blbost. Ne, mně se to zase removlo. Ach jo. Vypadni. Hej, hoši. Vypadněte. Jo. Mochu, vypadni mi z cesty. Ne, já jsem imbecil. Já jsem totálně imbecil. On mě vyndá. On mě s tama vyndá. Jeď. Kurňa. Yes, dobrý. Já bych to zakončil nějak jako sebevražedně. Já už nemám stejnak tady tu blbost. Hej, já jim prostě neuteču tady tím. Prostě to se nedá jim utíct. A když jim utečete, tak máte brutální štěstí. A co tady děláte? Ježiš. No tak takový traktořík. Ne! Já jsem takový malinký, jako, to si každý může pořídit domů, prostě tank. To je úplně normální věc, jako tank. Jinak vůbec tady to video nenatáčím 8krát. Já můžu prodat tank? Mě vždycky zajímalo, kolik za něho dostanu. Teďka to můžu zjistit. Jediný úkol je ztratit policii a to bude trošku hardcore. Proč není jak v GTAčku, že si tady můžete dát normálně to remove wanted level a máte to za tady 400. Tady by to mohli dát za 10 000 a stejně si to každý koupí, jako mně by se to třeba hodilo. Teďka musím hodně sledovat mapu. Teďka, kdybych jel teoreticky tady doleva, takže vpravo by byly záterasy a tady pojedu doprava, tak bych to měl teoreticky ztratit. Ne, hlavně jim ujeď. Yes! Jesus! Man! It's a really nigga. Tak a teďka jdem prodat tank. Jsem zvědavej, kolik za něho dostanu. Když ho prodám. Kdybych za něho dostal tak 100 000, tak je to hodně dobré. Ale dalo mi to velkou práci. A pokud za něho dostanu tak 20 000, ho neprodám, rozbiju tady pár aut. A jdu někam do píp. A jdu natáčet samozřejmě tady ten speciál. A dostanu za něho 31 000, tak já se jdu vyblbnout, když mám tank, že jo? Proč ne?
Lidi. Já jsem tank. Hochu, mě neutečeš. Tak uteče. Tak natáčím stejně 30 minut. Ale bez tak je to nejlepší tady to. Prostě si ukrást tank. Nánět pak tady lidi nevinný. No nevinný moc nejsou. Já můžu vlastně takhle zabít i kufříkáře. A jestli se na mě tady vytáhne s tím jeho kulometem, tak já ho tady vyndám normálně. Bum. Bum. Je po něm. Co mi z něho spadlo? Auto. No tak to si vezmu. Tovny. Ne, já už mám málo těch životíků. What? Já jsem... Ale zábava s tankem byla a já se přesunu na Minecraft. Tak ahoj. Nebo tak se vlastně uvidíme.